Tak, dobrý den, milí diváci, já vás vítám na dnešní debatě. Bude to na téma Česká levice. Já jsem Daniela Šeldová ze Spolku Mladá politika a společně s Adrianou Svítkovou budeme dneska moderovat tuto debatu. Naše pozvání přijali Apolena Rychlíková a Jindřich Šídlo. Dobrý večer. Pěkný den. Tak jako první, tak se zeptám na otázku, na kterou jsme se ptali i našich diváků v anketě na Facebookové události. A to je, jestli si myslíte, že je Česká levice v krizi. A na tuto otázku odpovědělo 63 hlasů ano, že Česká levice v krizi je. Potom tam byla taková specifická odpověď, kterou vytvořil jeden z diváků, a to, že ČSSD v krizi je, ale Česká levice jako taková není. A potom tam bylo ještě pár odpovědí, že ne. Tak co si o tom myslíte? Možná paní Rychlíková jako první. No, ona... Je právě ta debata jako o tom, co se označuje za českou levici. Tak pokud se budeme bavit o české parlamentní levici, to znamená o stranách, které sami sebe identifikují jakožto levicové, což je teda v českém případě ČSSD a KSČM, tak ty jsou v naprosté hluboké krizi. Nepočítejme s tím, že v dalších volbách tyto dvě strany uvidíme v parlamentu. S největší pravděpodobností buď obě nebo jedna z nich vypadnou. Já jsem o tom už celkem přesvědčená. Ale je jakoby otázka, jestli tohle je jakoby jediná česká levice. Pak máme určitě levici neparlamentní, pak máme lidi, kteří smýšlejí levicově nebo se k levici hlásí. A pak máme jakoby i lidi, kteří smýšlejí levicově a k levici se vůbec jako nehlásí. To znamená, že třeba hodnotově by asi byli překvapení, kdyby je někdo nazval, že jsou jakoby levičákama, ale vykazují třeba znaky hodnotové, že jakoby mají levicové postoje. Takže to je celý takový komplexní balíček, ale budeme se bavit o politice. Česká politická levice v krizi je a má to různý důvody. Určitě, já bych dokonce nepoužil ani slovo krize, já bych použil ještě explicitnější výraz. Já nevím, jestli jedna z těch stran, já si myslím, že a doufám teda vlastně, jako občan, že aspoň jedna z těch stran tam zůstane, tím myslím samozřejmě sociální demokracie, jo, protože prostě si myslím, že pro tuhle zemi, aby měla něco, k čemu se může říkat sociální demokracie. Jako, ano, vidíme ty výsledky, vidíme ta čísla, ale jako... Kde jsou teda ty voliči? Jo? To je přece ta otázka. Ty nezmizely. Ti jsou prostě dneska saturováni jinak a existuje že, takové jako kliše, které říká, že to prostě všechno vyluxoval Andrej Babiš, což tak z části je, ale z části je to, jako, myslím, složitější. Myslím si, že část lidí, o kterých Apolena mluvila, kteří se vlastně ani nevědí, že mají aspoň část svého hodnotového žebříčku, nebo jak to říct, názorově nalevo, tak ty jsou prostě saturovány jinými stranami, ať už jsou to jako v případě mladých jako pijáky, kteří mají s tím ano, jako společné to, co máte v podtitulu té debaty, jo, že prostě tyhle termíny, které nás zajímaly v 90. letech, ty už vůbec neřeším, jo, jako co jsme a jestli se budu nazývat levice nebo pravice, protože to zmatení je absolutně jako celosvětově, ale i v Česku je úplný. Jo, jako ve chvíli, kdy se Miloš Zeman prohlašuje a díky tomu vyhrál v roce 2013 prezidentskou volbu také, že se prohlašuje za levicového prezidenta, pro pána to je konzervativní republikán jako z Ohája nebo odkud, jo, to není žádný jako levicový politik. A ještě se prohlašuje za politika pro dolních 10 milionů. Jasně, s tím svým okolím. Takže si myslím, že i lidé, kteří kdyby si udali nějaký jako dobrý test a vyšlo by jim z toho, že vlastně smýšlejí částečně levicově nebo centrolevicově, tak oni jako nacházejí ty své strany prostě jinde. Jo? I proto, že sociální demokracie, která by měla být jejich přirozeným jako odběratelem hlasů, nebo jak to říct, tak si prostě zamítila jinam, vychovala si mimochodem ty voliče, což díky jako situaci jako minulosti 90. let je pochopitelné, ale prostě vychovala si jakoby jiným způsobem, tak ty lidé jako klidně dneska můžou volit stán. Jo? Ti lidé konec konců můžou volit i TOP 09 části. Přesně tak, oni částečně jsou i od což hlavně souvisí jakoby třeba s pojmem kulturní levice. Jo? Takže ano, parlamentní levice je v krizi, když chcete. A teď se čeká jako na předefinování a toho, kdo bude ten silný obhájce zájmu lidí, kteří smýšlejí tak, jak jsme tomu dřív říkali, levicově. No. A ještě bych možná podotkla jeden segment, a to jsou lidi, kteří se vůbec neúčastní toho procesu voleb. A mezi nimi pravděpodobně
pokud se minimálně budeme bavit o lidech, kteří nějakým způsobem jsou jakoby natolik zklamaní tím polistopadovým vývojem, ať už to má různé důvody, velmi často se to třeba navazuje v těch výzkumech na nějaké zklamání, třeba plynoucí z exekucí nebo z nedostatečných sociálních jistot. Tito lidi se neúčastní těch demokratických procesů, vlastně nechtějí se účastnit těch voleb, protože nepovažují za dostatečně demokratický. Tak tam pravděpodobně taky existuje nějaký elektorát, který by volil nějakou případnou levicovou stranu, pokud by vlastně. Pokud by volil, ale pokud by ta strana dostatečně dokázala, což třeba zajímavá v tomhle kontextu byla senátorka nová za Piráty Adela Šípová, která vyloženě šla po voličích v tom svém kladenském okrsku, kteří prostě byli na ubytovnách a tak, a šla do toho rizika, pokusím se oslovit a přitáhnout volbám jako lidi, kteří nejsou, jakoby nevolí, a měla, jakoby používala levicovou retoriku v těch svých volbách. Jo? Takže vlastně tam to se právě jako zajímavě najednou vyjevuje, že ještě tady zbývá tenhle ten segment lidí, který nikdo ani neskouší oslovovat. No. Dřív jsme jim říkali, dřív by to byli voliči, tak je teda podle mě sociální demokracie. Mírně chudí a chudší. Tak v tom našem prvním debata bude rozdělená do dvou bloků a v tom našem prvním bloku se podíváme na jistý vývoj, který byl od 90. let až po současnost. Tak bych se chtěla zeptat, jakým způsobem se česká levice etablovala v postkomunistické době 90. let, kdy tady bylo určité stigma, že levice rovná se KSČ, tak jak se vlastně ČSSD, KSČM měla určitou voličskou základnu už v té době a pak ČSSD Ji neměla a vybudovala si velmi rychle a vlastně jako ten, já to považuji za český politický zázrak, že my jsme tady do půlky 90. let vlastně vytvořili, to je moje většina obhajoba 90. let, jako kromě toho, co všechno, co bylo špatně, tak já jako se soustředím na to, co bylo dobře. A myslím, že toho bylo dobře taky spousta. A jedna z těch věcí, že tady se jako strašně tabloval takový ten západní politický spektrum, tady byla jedna silná pravicová strana, jedna silná levicová, což je úspěchem Miloše Zemana, že prostě pod tu značku ČSSD mezi lety 93 a 96 shromáždil obrovský množství lidí. Tehdy si taky ta strana jako ale založila na budoucí problém, protože vlastně Miloš Zeman udělal stranu pro ty, kteří se necítí na vítězné straně toho polistopadového procesu. Jo. A protože u té lidi se nikdo moc jako nezajímal do půlky 90. let, nutno říct. A on prostě dokázal, jako, když jste se podělali na tu sestavu, kterou on tam měl, tak to byli ty lidi, kteří byli nespokojení od ekologické politiky, až opravdu po lidi, kteří jako měli problém, jako byli prostě od Jaroslava Foldyny až po, já nevím, kdo byl taky jako víc napravo sociální demokracii teď po té půlce 90. let. Tak Stanislav Gross třeba později, že jo? No, Petra Busková, to vždycky... Ano. To byly jako, vídeňští levičáci, bych tady řekl. Nebo blérovští možná. No. A ta strana, myslím si, že to bylo hodně daný jako čímsi, co se předávalo v rodinách, a to byla jako kvalita značky. Jo, přece jako sociální demokracie i v českých dějinách byla jako kvalitní značka, můj dědeček byl sociální demokrat mimochodem, ne? To máme v rodině. Byla jako kvalitní značka, která se předávala, že to je něco, co tam historicky patřilo, že to byla strana, která konec konců komunisté ji zlikvidovali, že jo, která jako patřila k tomu fundamentu první republiky. Jo, takže ta strana v roce 90 nebo po 90. roce s tím měla málo co společného, už je, nebo jako částečně ano, protože navazovala třeba na exilovou sociální demokracii. Ale to bylo jedno, protože to prostě byl v době jako fakt dominujícího Klause a pravice, což tady se zdálo v roce 1993, že tady nebude nikdy vládnout nikdo jiný než Klaus, tak se to stalo jako útočištěm pro lidi, kteří prostě nesouhlasili se způsobem provádění politiky, ať už z nejrůznějších důvodů. A ta strana byla opravdu jako nesmírně silná a vlastně jako bez, ona v té postkomunistické době bylo strašně zvláštní, že prostě tady byly strany, jak ta ODS, tak ČSSD, které měly 40%. Jo. Někdy víc, někdy méně, ale ještě v roce 2006 sociální demokracie měla 32%. To je neuvěřitelný výkon. Jo. A to pak krachlo, o důvodech se taky můžeme pobavit, ale já jsem tak po sociální demokracii přes všechnou kritiku, kterou na její stranu bych byl teď schopný říct, považuji za státotvornou stranu, která jako se významně podepsala pod mnoho dobrých věcí v dějinách téhle země a za mnoho jako za mnoha úspěchy a důležitými věcmi, s kterými, jestli bychom se shodli za polenou, který to zrovna byly, ale podle mě stojí. Jo. Takže proto taky říkám, že si nepřeju, aby ta strana zmizela. Jo. Protože i svým zakotvením v těch západoevropských strukturách sociální demokracie prostě přinesla řadu dobrých věcí pro Česko. Taky řadu horších, ale tak na tom z těch stran není nikdo moc líp. Mm-hmm. Tak no, je to tak, jako pokud se budeme mluvit o nějakém tom postkomunistickém vývoji, ono je asi dobře
se na to koukat právě touhle optikou, protože myslím si, že třeba moje generace hodně trpí nějakou jako absencí vyrovnání se s nějakou postkomunistickou identitou. Jakoby já trošku pracovně nazývám tu moji generaci jako děti prostě postkomunismu. Což je jako něco, co je strašně jako těžký identifikovat a vlastně až teďka po těch 30 letech se začínáme bavit právě o tom, co vlastně znamenala nějaká příslušnost k těm jako komunistickým zemím a to včetně východního Německa a proto taky jakoby řada těch problémů, se kterými se my potýkáme v Česku a se kterými se i potýká levice v Česku, jakoby vypadá velmi podobně, jak už ve Vyšegrádské čtyřce, ale tak třeba právě v tom východním Německu. Typicky to bude vlastně nějaká třeba inklinace těch levicových voličů prostě nějakým jakoby pravicově populistickým stranám, jako je AFD, nebo nějakým jako wannabe cash all stranám typu jako ANO, jo? Že vlastně a úbytek těch klasických levicových voličů. Já jsem kdysi psala nějakou esej, která byla o levici a o vývoji levice a jmenovalo se to Mezi antikomunismem a apokalypsou. Česká levice mezi antikomunismem a apokalypsou, protože jsem vlastně říkala, že než jsme se stihli jako rozkoukat a než se vlastně začalo nějak hodnotově bavit o tom, co ta levice v Česku má reprezentovat, tak už přichází ta klimatická krize, která do toho jako vnáší úplně jinou dynamiku, na kterou žádná z těch stran v tom parlamentu jakoby dneska není připravená. A ta sociální demokracie už vůbec, jo. Že ona vlastně nezvládla ani tu transformaci ke straně, která by jako reagovala na proměnu trhu práce, jo? Na narůstající prekarizaci práce, jako změnu prostě úvazku. Jo? Ona je vlastně principiálně politicky neustále v tom programu ukotvená v těch 90. letech, ale vlastně zmizelo jí to voličstvo, protože nereprezentuje, ona nedokáže jako, a tam je třeba potenciál osovat i mladí lidi, jo? Jakoby, který se potýkají s krizí bydlení, kteří vlastně v tom dnešním světě mají mnohem větší, říká se, že jako mileniánové prostě jsou generací nejistoty, trpí těma nejistotama. Ale oni nedokážou vlastně na to reagovat flexibilně. Takže tady je taky ten nějaký vývoj. A ještě je teda zajímavá fáze, byla pro mě zajímavá u té sociální demokracie. To se asi nesmí opomenout. Nebo u té levice obecně, S příchodem uprchlické krize vlastně česká levice se začíná dělit na tu silně konzervativní část, kterou ale dneska v tom spektru reprezentuje jak stalinista Skála, bývalý zdivočelý sociální demokrat Foldyna, tak mladý Klaus Okamurou, jo? Že vlastně tam se najednou vytváří ten kontratábor všech tady těch jakoby obhájců lidu a velmi zajímavě se v něm spojují jako paleo-stalinisti s mladým Klausem třeba, jo? Nebo i s nějakýma postavama dokonce z ODS. A ta liberální levice, která je ale vlastně napadaná, že řeší jenom ty kulturní otázky práv menšin, práv uprchlíků. A myslím, že ta uprchlická krize byla významný moment, který rozetnul tu levici jako vedví a vlastně odhalil i nějaký systémový její nedostatky, jakože najednou se nejsme schopni bavit jako ekonomickým jazykem o nějaký solidaritě, jo, a vlastně vyvanuli na povrch nějaký věci, které tu stranu potom taky začaly jako potápět. Tak levice tedy, jak jsme řekli, od těch 90. let znamenala v České republice hlavně ČSSD a KSČM. Kdy se to změnilo? Kdy vlastně se objevují nějaké novější levicová hnutí nebo strany? Výraznější? No tam je spíš o tom, co se stalo, proč sociální demokracie skončila tak, jak skončila. Jo? A ona skončila stejně jako ODS, to je prostě spolu chycení, spolu oběšení. Jaká ta sociální demokracie, tak jak se předpokládalo, to mělo několika letý zpoždění. A taky je hlubší a pravděpodobně už se na nohy nepostaví. Jo? Nebo já doufám, že ano stále, ale bude to mít mnohem těžší. Já myslím, že to prostě souviselo s tou minulou ekonomickou krizí, která následovala po prudkým, myslím tím jako 2008-2009, která následovala jako po velmi dlouhý době fakt jako nepoznaný prosperity pro většinu lidí. Jo? Ano, a jako jasně, mohli bychom zvolit, co tam bylo špatně, ale jako by ta země šla evidentně prostě ekonomicky nahoru. A pak přišla ta krize, která přišla ze dne na den, to je mimochodem dost podobný tomu dnešku, a myslím, že ten dnešek teda horší, než to, co bylo tehdy. A shodou okolností se ještě k tomu odkládaly volby, které v té čase, v tom čase nejistoty jako vytvořily veliký jako prostor vlastně téměř roku, se to hřiště úplně otevřelo. No. A co ještě ve spojitosti s tehdejším lidem sociální demokracie, což byl Jiří Paroubek, no, tak to vlastně jako vedlo k neuvěřitelným volebním výsledkům. No. Jako když se podíváte na ten propad sociální demokracie,
o kolik? O 10% a ODS o 15% mezi těmi lety 2006 a 2010, tak tam někde je potřeba hledat odpověď, jak na důvody propadu pravice, tradiční český, to znamená ODS, tak sociální demokracie. Já to spojuju prostě s dobou jako příliš dlouhého čekání na to, kdy bude dobře, kdy bude líp, která skončila jako dramaticky špatně tím tou krizí 2008-2010 plus jako s narůstající citli, už to trvalo dlouho, prostě 20. výročí, lidi furt čekali, kde teda přijdou ty reklamy s nekrama, na který viděli v těch prvních volebních kampaních, a plus jako s narůstajícím pocitem korupce. Jo. A ty strany s tím prostě od roku 98 byly spojený jako velmi silně. Tedy tam si to myslím, pak se to ještě dalo, pak to sociální demokracie měla šanci zachránit v tom následujícím období, kdy ta ODS u vlády dělala všechno pro to, aby ta sociální demokracie opravdu vyhrála z 30%. Oni to stejně nedokázali. Jo. Což taky má spoustu důvodů. Jo. Od vnitřních prostě bojůvek až prostě po tu protikorupční revoluci, protože jsem přesvědčený, že zatčení Davida Ráta tomu jako přispělo velmi významně ku příkladu. Protože se najednou zjistilo, že krade i levice. A pak už se z toho prostě nespamatovali. Jo. Sice ty volby 2013 ještě vyhrály, ale pak je to, myslím, že to s tou uprchlickou krizí je jako dobrý postřeh, i když jako myslím, že tam jako téměř kompletně nebo větší část české levice zamířila do toho konzervativního jako tábora. No jo. To právě je otázka, jakoby, co je považovaný za tu českou levici. Jo? Že no, prostě jako politickou reprezentaci no, české levice. No, protože prostě Jan Hamáček rozhodně, jakoby současné vedení ČSSD a její výrazné postavy, ať se bavíme o Tomáši Petříčkovi, Janem Maláčovi nebo Hamáčkovi, rozhodně nezamířili do konzervativního tábora. V té straně vlastně reálně hodnotově i lidi, kteří jakoby těží právě z toho postkomunistického narrativu nebo z toho, jo, že mohli studovat na těch zahraničních vysokých školách a tak dále. Mají prostě nějaký, ať si můžeme o jejich politice myslet cokoliv, no, tak mají hodnotově spíš to západoevropské ukotvení toho liberálního střihu, než jako to, že to potom v některých momentech, ale ještě mě přišlo zajímavé na té ČSSD a ještě teda té vaší otázce. Tam bylo období, kdy Bohuslav Sobotka, a to mě teda přijde neuvěřitelný z toho dnešního pohledu i jako člověku, který se hodnotově jako hlásí k levici, extrémně začal spolupracovat právě s neparlamentní levicí. Ať už se budeme vzpomínat na různý jakoby levicový think tanky, to, co vlastně je běžný na tom západě, jo, jakože prostě ta strana je obklopená nějakýma iniciativama, které tu se věnují, já nevím, otázce proměny práce, tady prostě řeší, jo, jako rodinnou politiku a vlastně naslouchá jim a funguje, jako nefunguje jenom dovnitř do sebe, tak to ten Sobotka, já si pamatuju, že na sjezdu, kdy se na jednom ze sjezdů, kde před volbama, těma posledníma, které ČSSD vyhrála, tak tam mluvili zástupci tady těchto iniciativ, ať už to byl pro, ale tam mluvil tam prostě Václav Bělohradský, byli tam pozvaní jako filozofky, politologové, socioložky, Tereza Šteklová a vlastně to pole bylo extrémně otevřený a ta strana udělala něco, co bylo na poměry i té české politiky dost nevídané, že vlastně řekla, pojďte to utvářet s náma a budeme spíš to hnutí. Jo, chtěla vítězit ještě z těch protinečasovských protestů. To je něco. A byla to velká prohra české levice výsledku, protože ta strana jako kooptovala potom do sebe ty kritické hlasy tím, že řadu z nich zaměstnala nebo jako je přizvala ke spolupráci, což rozhodně není špatně, jako jsou to odborníci na místo vzatý, ale zmizel jako jistý kritický sektor, který by té straně dával jako tu zpětnou vazbu, kterou ona vlastně měla po celé ty léta jako předtím. A vznikla jako kooptace. A tady vlastně jako taky zmizelo nějaký pole, který by jakoby dobře směrovalo tu sociální demokracii zvenčí jakoby nějakou levicovou optikou. No. Ale jinak zajímavý, třeba v Česku jako v 90. letech byly strašně silný subkulturně, jo, jako anarchisté, tady tyhle ty vlastně proudy, které se nějak jako řadí k levici. Měli jsme všechny ty marxistické alternativy a tak, ale to vlastně souviselo podle mě s nějakým jako tím porevolučním kvasem, kdy všechno bylo jako subkulturní. To nebylo jako podle mě jenom politický, ale prostě z toho západu najednou semka přišli, jako přišel squatting, jo, a vlastně témata, který tam frčeli dlouho, ale nebylo to jako politický, jo, to prostě. Myslím, že to nebylo tak rozsáhlý ani, jo, jako možná ty anarchisti, jako tak že bylo pár lidí v Praze. Tak anarchisti jako no, tak no. Potom na protestech MMF, to jako to nejsou malý věci, ale jako by to třeba už vymizelo, jo, jako. Mm-hmm. A pak byl samozřejmě pokus strany zelených otočit se doleva, který skončil extrémním neúspěchem. Už jsme se tady bavili o tom, že ANO úspěšně přetáhlo velkou část levicových voličů. Jak se jim to povedlo a dá se ANO nějakým způsobem nazývat jako levicová strana?
Tak ono se to především nedá moc jako nazývat jako strana, jo? Protože strana má nějaký znaky a tohle je prostě jako politický projekt. To není prostě politická strana. A jako Andrej Babiš, všimněte si, on se dává jako velký pozor, aby jako o tom vlastně nemluvil. Jako když o tom mluví, tak o tom mluví, že my nejsme ani nalevo, ani napravo, my jsme byli všechny. Jo? A on skutečně jako, on má, nemá problém snížit daně, jak prostě George Bush mladší, nebo starší, jako minulý týden. A zároveň jako ten samý den, nebo o dva dny později říkat, že ty důchody zvedne. A on mu nikdo moc neklade otázku, kde on to teda vezme. Jo? Ale tohle on jako opakuje. Já myslím, že to souvisí s tím, že prostě ta země vstoupila někdy v tom roce 2014 jako do fáze poměrně zase jakoby stabilní prosperity, jako velmi dobrý prosperity. No a Andrej Babiš jako se těm lidem sugeroval, dokázal, což je jeho umění, nebo to je jeho přednost, ten žádný umění, jako to se dá koupit, což on si zařídil. Jakože on je ten, kdo zařídil to, že je líp. Mimochodem to jeho heslo z roku 2013 bylo fakt geniální. Je obšlehnutý z mnoha kampaní z minulosti. Blair měl mimochodem taky takovýhle heslo v roce 1997. A on, jako, on byl ten, který jak je z toho biznesu zvyklý, jako takzvaně doručoval. Jo, on slíbil a teď jako najednou bylo líp a on se to dokázal připsat. Sociální demokrati, kdyby to bylo tak na té vládě, která za níž to takhle šlo nahoru, já si myslím, že na tom ta vláda žádnou prosperitu, teda moc jako ani zásluhu neměla, ta Sobotková, ale oni tam v té vládě byli silnější. Jo? A ten Andrej Babiš si to dokázal prostě stáhnout pod sebe. Naprosto. Navíc jako neváhal a nevypadal, protože tam jako nemá s kým váhat, protože se tam nemá s kým hádat. Na rozdíl od té sociální demokracie, která je prostě politická strana, furt ještě normální demokratická. Tak on jako jenom velmi lehce zaškobetnou na začátku ze svého pohledu, ne z mýho, tý migrační krize, kdy se dopustil několika výroků, že by byly fajn, kdyby sem přišli, protože je potřeba spousta zimě do jeho jako podniku zaměstnanců. No, ale pak už jako držel takovou tu zemanovskou tu. A to je mimochodem další důležitá věc, to zemanovskou distanc, nebo to zemanovský stanovisko. To je důležitá věc. Já myslím, že jako pádu sociální demokracie jako velmi úspěšně pomohl prezident. To pracoval na tom dlouhý léta, velmi jako systematicky pracuje na tom stále a daří se mu to, protože pro velkou část, nebo značnou část voličů sociální demokracie byl jako Miloš Zeman od svého odchodu z čela ČSSD po celou dobu jako větší autoritou než jakýkoliv další předseda, který přišel, což se několikrát projevilo. Takže tomu bych ještě připsal jako zásluhy v uvozovkách za současný postavení český parlamentní levice. Nebo sociální demokracie teda zvlášť, protože s komunistama on si paradoxně rozumí mnohem líp. Tam je zajímavý u toho Andreje Babiše jenom jedna věc, jakoby když se podíváme výzkumem nebo nějakýma datama na to, jaký typy voličů on luxoval ve chvíli, kdy vstupoval poprvé do parlamentu, tak to byly pravicový voliči. Protože pravice byla úplně rozložená. Protože pravice byla v úpadku, teďka vlastně v tom druhém kole vyluxoval ty levicový. A já si myslím, že jestli ještě s něčím souvisí úpadek jakoby české parlamentní levice, tak je to jakoby ze ztrátou státu, jo. Což je docela zajímavý, protože jako z mýho pohledu, když při veškeré kritice Andreje Babiše, on dokázal vytvořit iluzi, že on je posledním garantem jako těch úplných zbytků sociálního státu. Pan Šídlo tady jako zmínil tu dlouhou dobu té konjunktury. Ale co se stane, jakoby, co se děje jakoby po dlouhý letě konjunktury? Udeří takhle globální pandemie a najednou se ukáže, že jako statisíce lidí jako neprosperovali z těch 7 let té konjunktury jako ani způsobem, aby dokázali přežít pár měsíců v nějakým napjatým jako finančním stavu. Jo, takže vlastně se ukázalo, že ta iluze, že tady je ten stát, který je napomáhající, je úplně jako falešná. Prostě byť se zvedala se minimální mzda, jo, jakoby, ale vlastně ty základní problémy on neřešil. Taky asi je důležitý říct, že Babiš hodnotově pravděpodobně se on chce cítit jako západní politik, i protože ten biznes na tom západě má. Jo. To ono vlastně srovnávat ho jako s projektama nebo prostě s politickou trajektorií, která je nastolená v té Visegrádské čtyřce a reprezentuje tu Orbán a tu Kaczyński, nebo i Fico nedává, jakoby, nebo reprezentoval Fico, možná bude reprezentovat Matovič, nedává úplně jako smysl, protože pro něj je jakoby vždycky jakoby je důležitý to, kde se orientuje ten jeho biznis a on prostě chce obchodovat s těma západňákama, tak to je. Ale vyluxoval ty levicový voliče taky proto, že, což jakoby úplně souhlasím, ta sociální demokracie nedokázala prodávat své úspěchy, jako jo. To vypadalo vždycky tak, že se za strašného vyjednávání něco prosadilo na té vládě. A všechno se řešilo samozřejmě přes ministerstvo financí. A na každé tiskovce byl Andrej Babiš, kterou tu tiskovku začínal a říkal, my jsme se dohodli. A to, jestli tam byl premiér a byl to Sobotka nebo nějaký jakoby jiný zásadní minister, vůbec nehrálo roli. Jo? Prostě permanentně se prezentoval Andrej Babiš tímto úspěchem.
No a pak prostě ty lidi taky jakoby podle mě měli pocit, že opravdu po x letech, kdy se vysvětluje, že ta manažerizace toho veřejného prostoru je dobrá, že je dobrý mít ty manažery tu v galerii a tamhle v nemocnici a že jakoby lidi, co rozumí penězům, rozumí všemu, tak to prorostlo do toho veřejného prostoru, takhle my nakládáme s institucema, takhle my nakládáme jakoby ze vším, jo. To je prostě nějaký hodnotový ukotvení, se kterým se potýkáme. No, ten Andrej Babiš to dokázal prodat i těm levicovým voličům a samozřejmě on má pravdu, když prostě říká, ty babičky jsou rády, že můžou jet za 20 korun navštívit svý vnoučky vlakem, jo. Já prostě jsem trošku odpůrce používání slova populistický, ve chvíli, protože my ho používáme jenom, když se bavíme o politice pro širší vrstvy, ale jakoby ty širší vrstvy v České republice reálně potřebovaly tu finanční injekci. A jakoby je otázka pak, čím se to kompenzuje, ale jako toto volení toho Babiše potom prostě dává smysl. No. Mm-hmm. Já ještě připomenu, že můžete pokládat otázky, budeme na ně odpovídat na konci téhle debaty, tak můžete do komentářů na Facebooku přidat. A tak bavili jsme se o tom, že ta témata se v posledních letech výrazně změnila. Podařilo se nějak parlamentním stranám na ně adaptovat, nebo třeba vůbec, co třeba Piráti? Hele, já to říkám jako dost opakovaně, jako myslím si, že prostě česká politika má ten základní problém, že nedokáže nabídnout žádný udržitelný jako vize, jo? Jakože vlastně my se znovu pohybujeme v nějakém bezčasí, kdy jediná jako politika směřuje k tomu, aby obhájila buď to, co bylo pro ty politické strany, které jsou u moci, anebo to, co je teď, jo. A vlastně jakýkoliv debaty o budoucnosti, byť Piráti se o to snažili minimálně v té poslední kampani do těch krajů s tím futuristickým videem Ivana Bartoše se stříbeným favoritu, tak možná jsou jediní, kdo dokážou třeba řešit jakoby nějakou jakž takž budoucnost, ale obecně jako debata o budoucnosti. My tady schvalujeme projekty typu Dukovany, kdy prostě se řekne, že se musí garantovat jaderný úložiště na kolik? Na 100 000 let? Jo, a jako, jo, bavíme se o kanálu Dunaj, ona, jako takhle vypadá česká politika, jo, bavíme se o kanálu Dunaj Odra Labe, který má stát bambiliony a bude toho trvat. To jsou teda na naštěstí obě věci, kterým se říká, udržujte ho v tom, že to jednou bude. Tak ale ono i ty miliardy, které se prošustrují, no, prostě ten ztrácený čas, který ta politika jakoby tím ztrácí na řešení opravdu důležitý. Takže vlastně česká politika vůbec není jako schopná řešit ani současné problémy, natož ty budoucí, jo? Takže jako nevím. A která konkrétní témata si myslíte, že by se měly hlavně řešit, no, do budoucna? Jakoby tím společným jmenovatelem bude ta ekologická krize, to je jako už úplně jasný, pociťujeme to tady, já jsem točila teďka film o klimatické krizi v Česku a ty projevy prostě samozřejmě se odehrávají i u nás, ale pak to bude vůbec prostě otázka nějakého jako rozpadu těch institucí, vztah periferie, centra, jak vlastně to, že jako v Karlovarsku, Ústecku roste počet dětí, co ani nedodělají základku, jako proměna světa práce, jo, jako digitalizace, automatizace, to jsou všechno věci, které hýbou globálně světem. A u nás jako o nich neslyšíte, jako pokud se nevydáte na nějaký online webinář prostě nějakých intelektuálů, jo? Takže to prostě politice vůbec, my se nemůžeme vypořádat jako s exekucema nebo s krizí bydlení, jinak na to, že bychom řešili prostě robotizaci práce nebo průmysl 4.0 obecně. No. Na naší facebookové události jsme se ptali ještě na jednu otázku a to je, jestli si myslíte, že stále v politice platí pravolevé dělení. Dvě třetiny odpověděly, že ano, a jedna třetina, že ne. Co si o tom myslíte vy? No já jsem tady mluvil o tom, jak ten Andrej Babiš se snaží to jako tohleto takzvaně kopat od sebe, jak on říká. A on samozřejmě ví, proč to dělá, protože z těch průzkumů, který má nejlepší, jako ví, že to ty lidi fakt jako nezajímá, jo? Že tyhle ty jako věci, které byly možná důležité, jaké jim asi bouchal Český deník po hlavě s někým v roce 92, tak a který podle mě naposledy fungovaly v tom roce 2013, jo? Takže jsou prostě pryč. Jo? Vlastně na začátku tady říkala Apolena jako x možností, kdy se člověk může cítit nebo teoreticky může být jako v uvozovkách levičákem, aniž by to teďka věděl. Jo? Tak jako, co bychom si vlastně definovali, jako, co je ta příslušností levici. Jo. Jako já, když budu tady se bavit s Apolenou, tak budu pravděpodobně za konzervativce a zároveň jezdím každý rok na letní školu občanského institutu mezi mladé konzervativce, kde jsem za Che Guevara. Takže
Ale jako dá se samozřejmě určit, co je to levice a pravice, jako no, minimálně počka. Z toho ekonomického rozměru se to dá jo, no já si teď dneska už nejsem moc, jako já si nejsem moc jistý po změnách, který přinesla jakoby ta nová levice v 90, asi máte pravdu, ale v 90. letech, až po to, že dneska prostě americký dělníci volí republikány. Jasně, ale volí je taky i proto, protože jakoby bohatší část obyvatelstva volí demokraty. To taky jakoby, když to převrátíte no, z druhé strany, tak to taky nedává. Jasně. Jo, jakoby proč by měli bohatí lidi zvolit demokratickou stranu? No tak jo, tak co jsou jakoby ty levicové hodnoty? To schválně se dáme dohromady, že já bych se k němu přihlásil polovině nepochybně. Podle mě nejde jakoby jenom o ty hodnoty, tak samozřejmě jakoby já třeba osobně se odkazuju k nějakému demokratickému socialismu, který byl po druhé světové válce. Jakoby to byl obří evropský silný étos, jako na kterém vlastně vyrostla ta demokratická Evropa, ta západní demokratická Evropa, jo, který vlastně garantuje, mluví o určitých odvětvích, jakože mají být pro všechny, ať už se bavíme o vzdělání, o zdravotnictví, a to být dostupný, jo, bydlení, tady tyhle ty základní jako klastry. A pak jsou ty ekonomické otázky, což mimochodem podle mě je vždycky největší rozbuška, minimálně v České republice, jo. Se spoustou jako liberálů se samozřejmě zhodneme na těch hodnotových věcech, jako nějaká solidarita s lidmi, kteří od někud prchají, no? Nebo prostě nějaká, jako, že třeba nechceme mít moc chudých lidí, protože to neprospívá demokracii, jako úplně to si dokážeme pochopit, jo. Ale pak vlastně nástroje, jak to řešit, což podle mě většinou se už, jo, jakože, já nevím, jo, nějaký progresivní zdanění, vůbec jakoby debata o redistribuci majetku, jo, jako, jo, tak to samozřejmě, a to je i generačně podle mě, protože tam už se dostáváme přesně na to, co souvisí s krizí levice, jako ten polistopadový vývoj taky se trošku nesl v tom jakoby antikomunistickém duchu a konec konců ODS na tom dlouho vystavila KSČ, SSD, za to Polánka kampaně, jo, směšování těch klasických... Což teda byla reakce na Parubka, který to jako, a oni toho chytře využili, ale jasně, jako já mimochodem teda na antikomunismu nebudu nikdy považovat nic špatného. Já si myslím, že to je naprosto zdravý instinkt téhle společnosti, který se navíc vytrácí a který je vlastní mnoha sociálním demokratům, teda mimochodem. To je otázka taky, co budeme, jako, co označím teď tím termínem. Ale že vlastně tam je jako nějaké spojování těch jako, ekonomických instrumentů. Jako, jo, jako, si pamatuju, když ČSSD navrhla, jenom vlastně vznikla ta debata o tom, že by se teoreticky mohlo progresivně danit. Jako, co to vyvolalo za úplnou schýzu v té společnosti. Jo, ale to je dobrý příklad. A vlastně to, mimochodem, agentura Median, tehdy ještě pod daným Prokopem, tehdy udělala průzkum a bylo to poprvé, kdy té straně začaly růst preference a vracet se jí od toho Babiše voliče. A on říkal, že to vlastně tam byla typická reakce toho té strany na to jakoby liberální mediální prostředí, když se jako zalekla toho komunikovat tenhle takzvaně kontroverzní krok. A to je jakoby přece dost šílený. No, teď to pravda, já jsem tam mimochodem pamatuju, to byla zajímavá debata, kdy se jako lidi divili, že sociální demokracie na jako progresivní zdanění, který takhle, my tady máme, vždycky jsme měli progresivní zdanění, jo, ale jakoby takhle to zvýšenou míru progrese. Jenomže tehdy to taky jako bylo, přesně ta otázka, jako tak koho tím oslovuje? Mimochodem, i sociální demokracie, uvnitř sociální demokracie, já si pamatuju, já jsem slyšel o tom, jak tehdy byl minister zdravotnictví Ludvík, jako ředitel velkého špitálu, jako lehce nervózní z toho, říká, jak to mám vysvětlit jako doktorům v, no, jo, neříkám, že on vysvětlil doktorům o tohle, koho mají volit, ale jakoby týhletý skupině, aby volili sociální demokracii, protože tý sociální demokracii tam tomu chyběla jakoby ještě jedna argumentační figura, a to je jako vysvětlit lidem, což se jim dařilo podle mě dost málo, a to je důležitý pro získání střední třídy, že se za to kupujete služby, jo, jako veřejný, kvalitní. Jo, a tam si myslím, že to je velký... otázkou korupce, o který mluvil pan a korupce, no. U nás je prostě velká nejistota v tom, že zatímco ve Vídni, když jste prostě platili tu vysokou solidární daň a dodneška tam je povinná daň na bydlení, jo, každý zaměstnanec odvádí prostě procento nějakého platu na bydlení, tak jste věděli, že do 3 let vám vyroste na prázdný parcele barák s nápisem toto postavilo město Vídeň za peníze svých daňových poplatníků. Takže vy fyzicky v tom veřejném prostoru vidíte, že ty peníze tam neskončí někde u Davida Ráta prostě v kabeli, ale že reálně to město jakoby je schopný reinvestovat způsobem, který vám viditelně zlepšuje kvalitu života. A to se české levici dlouhodobě nedařilo ani na komunikační, ani na realizační jako úrovni. My prostě, jo, vy v krajích, kde je jako Ústecko, kde byli dlouho u moci komunisti, nevidíte žádnou reinvestici do toho kraje, tedy lidi v tom kraji se nemají líp, jo. Vidíte naopak jakoby dost odporný bafuňáře, kteří se asi mají líp. A to je taky problém, jako nedůvěra těch občanů, jo, v to, že ty peníze, které já odezdám tomu státu,
budou dobře investovaný, jo? A budou investovaný do toho, že ta moje kvalita života se zlepší. A to ta levice v Česku vůbec nezvládá. Mimochodem, když se bavíme třeba právě o tom jakoby progresivní zdanění a tak, tak tý Británii v 90. letech se ta strana jakoby vrátila pomoci k moci po 18 letech, mimo jiný i proto, jaký jakoby dělala přívětivý program pro biznis a pro jakoby bohatší lidi. Tam byly jako velký debaty mezi Blairem a Brownem, což byl minister financí. Jako. Kam vlastně až těma daněma můžou jít, protože najít tu hranu, jako kdy ty bohatší jsou ochotní to platit, protože za to taky něco dostávají, no, a jsou si toho vědomi. A navíc prostě si myslí z principu, jako, že je dobrý mít dobrý veřejný služby, jako školy, zdravotnictví a tak. Až jako ve chvíli, kdy je jakoby odradíte časy, jako tohle jako už není fair. Jo. Tohle jako není prostě fair, abych pak jako tolik pracoval. A tyhle ty debaty, podle mě tam se ta sociální demokracie ani moc nedostala. Jo? Ani v té debatě v roce 2016 to bylo, tuším, že 2016 nebo 17, muselo být 17, těsně před volbama. Kde mimochodem, to souvisí s věcí číslo 2, a to byla ta jako důvěryhodnost. Jako nemůžete před volbama 2017 pochodovat za levnou práci, respektive můžete, je to jako zcela legitimní, pořádku je to velký téma, ale proti předtím tu stanu, no, proti levní práci samozřejmě, tak pardon. Vždycky jako, 4 tam, roky pochodovali za ní, no. Jo, jako to země řídí. Tak. Jo, já teda jenom zároveň ještě k těm bohatým lidem, jako každá vládní síla prostě dělá jako na co, to, na co má mandát, a jako levicové strany mají z principu hájit prostě lidi, kteří jsou na tom hůř, jo. To je prostě, okay, no jako nemá vyjednávat s boháčima o tom, jaký budou daně. Má prostě ty daně nastavit tak a jako, jo, a vlastně tím si získávat hlasy těch chudších lidí. Jako konec konců sociální demokracie jako nejstarší politická strana u nás vlastně fungovala jakoby na principu tom, že prostě do sebe jako nasála ty nespokojený, utlačovaný dělníky a vlastně... No, tak vznikla potom, i potom listopadu, jo? No a... ale jakoby nejenom o to, že prostě tady to je přesně jako otázka, co my od té strany jako očekáváme. Jako politika je hájení zájmu určitých skupin. Prostě bývávala. To je jakoby, a to je právě to, co v tom dnešním světě už jako přestává platit, kdy jako ty piráty můžou volit libertariáni až jako po lidi třeba mýho typu a prostě to ano, jakoby volí podnikatelé i jako bývalí třeba voliči komunistů. Jo. To prostě najednou jakoby přestává platit, že ta politika nereprezentuje ty svý voliče, jo. Prostě protože se snaží je chytit všechny a myslí si, že jí to vyjde. A v tomto pravolevý dělení prostě nějaký smysl pořád ještě dává jako... Jo, OK, akorát, že tak, jak to tehdy ty sociální demokraty s tím zcela nešikovně teda podle mě vyjeli, tak jako jo, prostě je vás víc, jako zdaňte ty boháče, jo, normálně nakuste jim to, jinak to všechno odevzdají. Já vám rozumím. Ale jako tehdy, jako i s tou změnou té společnosti, která prostě jako se nějak vyvíjí přímově, tak jako tohle vám už pak jako zemí nestačí na těch 30%. Proto tu stranu začínáte otvírat jakoby i lidem, který byste za normální okolnosti chtěli jenom odrát a poslat jako domů. No, já to jako chápu, jenom si furt myslím, že při jakoby voličské účasti lehce nad 50% furt jakoby mezi těma lidma, který máte oslovovat, zbývá dost hodně, jakoby hodně procent na to, abyste vždycky dosáhnul. A to jsou většinou lidi, kteří už jako, ale kteří prostě chodit nebudou, jo? Jako ta účast. Ale to je jako otázka. Já si myslím, že to už by se stalo, jako tak tady se trvala ta levní účast vlastně jako 20 let. Nevím, jestli se to jako... Já bych teda skoro řekl, že ne. Jako někde ty tendence, jediný, kdy to zázračně stouplo, bylo druhý kolo prezidentských voleb v roce 2018. Tak já moc děkuju. Já předám slovo Adrianě. Dostaneme se do druhé závěrečné části naší debaty. Budeme se teď bavit o budoucím vývoji hlavně a srovnání se zahraničními trendy a do toho zapojíme otázky z publika. Nezapomeňte se ještě ptát, protože ještě máme chvíli. Tak jak jsme už dříve nakousli, tak v posledních letech vznikají nové levicové platformy a já bych se vás chtěla zeptat, jestli si myslíte, že mají naději na úspěch. I mnohé jakoby otázky z publika směřovaly v to, že například levice, budoucnost, idealisté mají docela podobný program a vlastně proč nespolupracují. Což možná pan Šidlo ani nezná, to jsou takový... Samozřejmě, že zná. Budoucnost znám, protože jsem se teďka na Twitteru setkal s jejich lídem, tuším. Dost se tam debatoval jeden hodil, ale teď si tam nebavím. A samozřejmě idealisti, to je přece 10 let stará věc, jako v té sociální demokracii. Jo.
No. A jako ta strana mi taky, no, jasně. Jo, ta, ano, jasně, teďka. To je novinka. Jasně. Tak můžeme prostě nejřív paní Rychlíkovou, no, na to reagovala. Ne, tak ta sranda přece tkví v tom, že jako x let se tady debatuje to, že by teda mohla vzniknout nějaká nová levicová strana a vzniknout tři jiné, tak to už je na mě navtip, ale jako bohužel s tím prostě já jako by osobně nic neudělám, mě to jako mrzí, jako čistě jenom, tak mě to mrzí. Takhle, já si nemyslím, že jakákoliv jako politická práce je jako, jo, Piráti se k tomu svému úspěchu dopracovali po x, y let, jo. Jo, byla to po deseti letech se jako dostali do toho parlamentu, prostě když, jo, je to prostě běhno dlouhou tráť, kde vy jako musíte pracovat na nějaký lokální úrovni, vlastně hledat nějaký spojence jako v lokálních hnutích, jo, hledat nějaký konsenzus a tak. Takže já to, že vznikly jako tři levicové strany, jako ani nevnímám jako zprávu. Jo. Jako pro mě to bude zpráva jako sledovat, jakým způsobem tyhle strany navážou nějakou spolupráci s nějakýma jako fakt lokálníma iniciativama a odzdola začnou budovat něco, čemu oni říkají levicová politika, a to mi přijde důležitý. Přijde mi důležitý jako znovu hledat tu důvěru v té každodennosti, v té každodenní práci a neodraz, jako by nemyslet si, že takhle jako Andrej Babiš vystřelil. Jo, na to ten prostor tady není. A byla bych ráda, kdyby si to jako by ty strany uvědomovaly, jo, jako vrátit se vlastně k nějakému door-to-door kampaní, vlastně způsobu, který, jo, i na tom západě je mnohem jako běžnější než u nás a vytváří ho jak ekologický hnutí, jo, a vlastně hledalo se i ty spojence v tom veřejném prostoru, jo. Takže v tom já vidím nějakou budoucnost, to je vtipný, že jste stremenou budoucnost levice a idealisté, že jakoby já jsem právě navrhovala, co to jmenuje budoucnost levice. Že, nebo něco, že vlastně, prostě, jakože to rovno, ať se to spojí, no. Takže já tam nějakou vidím, ale zároveň jako já jsem obklopená jako iniciativama, které se jako nominálně považují za levicový a fungují mimo pana a nemají žádný politický ambice, ať už jsou to prostě ekologická hnutí, jo, nebo prostě nějaký feministický iniciativy, takže v tom se taky myslím, že je důležitý jakoby držet to v té občanské společnosti a vlastně vytvářet v ní jaký nějaký kvás, jo. A myslíte si, že tyto strany můžou mít potom i za rok například u volbách šanci? Rozhodně ne, takhle brzo. Já to fakt vidím tak, že prostě 5 let tvrdý práce a jsem na ty lidi upřímně zvědavá, úplně jako bez jakýhokoliv, jak to říct, jo? Kolku nějaký. Jo, jakože fakt, jako jestli jim to vydrží, jo, to znači mi strašně bych si to přála, aby jako jim to vydrželo, jenom čistě i kvůli ním, jo. Ale mimochodem, my jsme opomenuli teda jednoho obřího levicového aktéra na české levicové scéně, a to jsou odbory, které se pod vedením Josefa Středuly jako výrazně zvedly, zbavili se nějakého toho balastu. A on jediný, jako pokud se máme bavit o nějakých aktérech veřejné politiky levicové, dokáže mluvit jazykem, který mu jednak rozumí lidi, na který on míří, a druhá ve většině svých prohlášení zvládá vybazírovat ten moment, jako podpoříme studenty Fridays for Future v jejich demonstraci a vedeme debaty o tom, jak má vypadat budoucnost bez uhlí z odborového hlediska. Jo. Nebo řekneme, že prostě přijímat uprchlíci se mají, ale nesmí devalovat cenu práce. A on vlastně dokáže nacházet způsoby, jak velmi kontroverzní témata pro klasicky konzervativní voliče uchopovat. Jo. A ještě teda mimochodem vždycky, když zasedala tripartita, tak on měl nejlepší oblek. No, to se všeobecně vědělo, říkalo se mu Hugo Boss Středula. A což je v pořádku, ale to nejsou veřejné peníze, co dělá, co chce. Ale jasně souhlasím, mimochodem, že o tom se už ale mluví dlouho, jo? Jako kdy konečně Středula se stane tím jako majákem nový levice, já nevím, jestli to udělá. A po té budoucnosti vám, já si tak nemyslím, že to příští jako ještě jako něco jako ukáže, myslím si, že vůbec nic, ale jako o té budoucnosti vám může rozhodnout spousta věcí, jako úplně konkrétně 0,5%, protože jestli se sociální demokracie nedostane pod, jako půl, pod, nedostane nad 5%, tak jako najednou, jo, tady jako ta potřeba bude asi mnohem vyšší, může se vám to stát jako různýma okolnostma. Jednak, mimochodem, jestli skončí ANO v opozici, což taky není vyloučeno. A odejde Andrej Babiš z politiky. A Andrej Babiš, a co, proč tam pak ten Andrej Babiš bude? Sedět v opozici, no, jak říkal můj kamarád Tomáš Němeček, jako jedinečná příležitost, jak zničit Andrej Babiš, udělat z něj na 14 dní prostě řadovýho poslance hospodářského výboru, už tam nikdy nepřijde. Jo, tak jako tak přece ty voliče, teď je potřeba poznat, jako definovat
si hlavně výzkum, tak jako někdo je bude muset obhospodařovat, nebo to zní ošklivě, prostě hájí těch zájmy. Jo. Podívejte se na Slovensko. Jo. Tam to vypadalo, že ten smer je věčnej, dneska smer v podstatě není a místo něj teďka vede průzkumy ta nová strana Roberta Pellegriniho, s kterou se asi dá jako počítat do budoucna. Takže to může mít Polsku jako... ta levice, že, která to trvalo několik let, než se vůbec ta strana dostala do parlamentu a než se vůbec zhodli na nějakých principech. A taky musela kooptovat odbory, jo, vlastně nějaký lidi, jo. To vlastně trvá strašně všechno. Jo. A tak... Ale co by třeba přijde zajímavé, co ta budoucnost, jako oni kandidovali, že jo, společně, jo, to by přišlo, to jsem chtěla říct. Já vím, co už čím mě naštvali, pardon, povídejte. To by přišlo zajímavé, že teď, jak bude ty krajské volby, tak ve dvou krajích ČSSD, což, jo, to je taky otázka, s kým by se teoreticky jako ČSSD mohla jako vydat do voleb. A ve dvou krajích, byl to Zlínský kraj a Královéhradecký kraj, kandidovala spolu se stranou Zelených. A v obou těchto krajích, překvapivě, Jan Hamáček, když to jako komunikoval, tak byl velmi překvapený, že jako nepohořel, naopak jako by ty výsledky byly ty z těch lepších, jo. A tam se vlastně ukázal... Ale sociální demokracie, jo? No, jako, ale, no pro sociální demokracie, ale jako jasně, nepočítali s ničím, měli 8 nebo 9%, ale tam se vlastně ukázal taky jakoby zajímavý typ spojenectví, že prostě pro tu udržitelnou politiku musíme komunikovat to sociální. Jo. Nemůžeme, prostě na mrtvé planetě nejsou pracovní místa, jo. Jak se říká. Prostě nemůžeme se tvářit, že jako ekologická krize a prostě budoucnost světa práce jako stojí proti sobě. A že ta ekologie má být jako jenom pro ty jako saturovanější lidi. Takže tam je taky vzniká zajímavý pole. Já teda rozhodně si nemyslím, že ČSSD půjde se Zelenýma do voleb, ale po těchto volbách se začalo tohle diskutovat i zevnitř ČSSD. A jako bohužel neúspěšný kandidát Michal Šmarda na Vysočině byl kandidovaný Budoucnosti Zelenýma a ČSSD. A to jsou podle mě typy koalic, které pro tu levici jako můžou být zajímavý. No. Jo, předtím všem teda Michal Šmarda byl jako... Jako Michal Šmardu nemusel nikdo jako kandidovat, jako jedině, že Michal Šmardu mohl kandidovat tam v tom žádě, kde je 10 let starostou sám sebe jenom Michal Šmarda. No, tam jako myslím, ta koalice, která byla za ním, nebyla tak důležitá, přestože neuspěla, myslím, že to je jako ne, zrovna Šmardu bych se na to viděl docela rád. Já už vím, či mě naštvala ta budoucnost a teď bych nejá to jako řekl, víte co, tady já to nebudu říkat, protože mám dojem, abych se nezmínil na tom Twitteru, kde tam byla jako debata na téma hoteliéři a zaměstnance hoteliéru a to se mi jako, ten přišlo takový jako hodně arrogantní, ale jako mimochodem ty Zelení, to je zajímavá jako kategorie, že jako ten pokus toho Matěje Stropnického skončil, z Matěje Stropnického je dneska někdo, jak jsem četl, úplně jiný než býval, jo, a ta strana v podstatě jako neexistuje, jako dnešní Zelení jsou Piráti, jo. Mimochodem, co je na Pirátech pirátskýho, to mi to vám některý Piráti v záchvatu jako upřímnosti řeknou, že oni vlastně jako vytěžili to hnutí před 10 let, ten název, jako ten tu vrnu, kterou to mělo na začátku 10 letí, dneska je to v zásadě mrtvý, ale dobře se to ještě pořád v Česku to jako zní dobře a je to postavený na těch jako mladých drzejích politicích, jo, který jsou prostě jiný než ty starý politici. Mimochodem nikdo tak Andreje Babiše nevytočí jako Jakub Michálek, vás ještě ani Kalousek tohleto zdaleka neumí jako Jakub Michálek. Jo. Což je, jako je přitažlivost pro ty voliče taky solidní, kdy mluvíme o levici, jo, ale jenom jakoby vysvětlu, čem tyhle ty voliče taky spatřují mladí speciální voliči, jo, který by asi měli být jako přirozeně taky jako částečně voličema levice, tak jako kde můžou spatřovat svoje reprezentanty. Já do toho skočím otázkou z publika, na kterou se ptal Ivo i Ondřej, na velmi podobnou. Co si myslíte, že vlastně by mohlo pomoct ČSSD se zvednout ze dna a myslíte si, že je to vůbec možné? Hele, já jsem úplně přesvědčen, jako tady tohle, já jsem teďka psal do nějakého textu, že ČSSD nám tady jakoby těma 3 rokama vládnutí s Andrejem Babišem ukazuje, jak vypadá štokholmský syndrom v politice. Já už jako opravdu, jako tam se došlo za takový hranice důstojnosti, které jsou nejlíp jako reprezentovaný tím, že když oni řeknou, že pro něco hlasovat nebudou, tak jako nikoho to nezajímá. Jo. Je to ani jako... Jasně, můžeme si toho dělat srandu, že ČSSD zase oznámí, že odejde z vlády, jako co by potom dělala. Jo, ona potřebuje doklepat tenhle poslední rok a udržet si aspoň jakoby ty poslední penězovody. Prostě ona to není jako strana, to není jenom o korupci. Ta strana je živá z toho, když je jako u moci, prostě to není živí jenom... Lidí, jo, to prostě jako vyživíte celý ten stranický aparát. A oni nemají jakoby dobrou ekonomickou kondici. Každý ty volby, kdy dostanete 7% místo jako 20, se kterýma jste počítal, jsou miliony navíc v tom českém stranickém systému. Takže
Já si myslím, že momentálně nic. Jo? Jako bohužel to vlastně to takhle je jako tvrdý a nemyslím si dokonce na rozdíl třeba od KDU, že jim pomůže vypadnutí z toho parlamentu. Jo? Prostě tam je ambice, viditelná osobní ambice jakoby některých těch aktérů získat třeba potom nějakou diplomatickou funkci. Diskutuje se o tom, jestli Jan Hamáček půjde dělat diplomata tam nebo onám. Jo? Jako to jsou Petříček nějaký... Petříček to též. Jo? Uvidíme, co je Jana Maláčová, ale to jsou... Tam vlastně jako politicky oni nemají co nabídnout, jo. Oni jako kdykoliv se vůči tomu Andreji Babišovi vymezí, tak budou vypadat totální jakoby schizofrenici, jo. A svoje voliče prostě zradili už tolikrát, jo, tím, že prohlasovávali s tím Babišem návrhy, který taky šly jako proti ním, jo. Jako jediný vzednutí, tak Honza Hamáček v červeném svetru, který trapně nosil i celý léto, když už bylo 35 stupňů, tak on měl to červený rolát. Ale jo, tohle je pravda. Ale bylo to jakoby aspoň ten jeho lidský přístup. Byl v té první vlně pandemie, kdy jako Babiš tady na nás něco pokřikuje a Hamáček řekne, no zaplatíte tu daň, že vám možná umře příbuzný. Jo, tak to bylo to jediný lidský, s čím jsme se v té pandemii zvíkali. Navíc nepanikařil. Jo, jo. Je to vážný, ale ten Babiš, který vypadal fakt jako, on vypadá neustále, tehdy to jako ještě bylo o to kritičtější, že fakt byla jako těžká krize, tak on vypadá jako neurotik neustále. A ten Hamáček, mimochodem, já myslím, že to Hamáčkovi se projevilo to dobyť na těch politicích, který dodají dlouho, co je a co oni se sebou nesou. Jo. Že prostě vidí, že jsou jako chvíle, když neokecáte, že se prohrává, že to je složitý a tak. A to si myslím, že se na něm jako projevilo. On to vždycky samozřejmě v zápětí zahodí, jo, že jde na hrad s tlačenkou nebo něco takového. Ale tam jakoby ten dlouholetý výcvik politiky a znalost státu, takovýhle věcí se tam jako rozhodil. Nebo tam vůbec jako, mechanismu toho, jak se má politika, no, co se jakoby má dělat, když přesně má tam třeba krizový štáb. No. S tím vlastně souvisí otázka od Kristiána. Jestli si myslíte, že vládní levicové strany současně jsou personálně vyprázdněné? Jestli tam nechybí vůdčí osobnosti a jak vlastně ta podoba stranické základny ovlivňuje následně jejich politiku. Já jsem si z toho dělala trošku stranu před těma posledníma volbama v nějakém rozhlase, že jsem říkala, že jako bych chtěla mít takový umělecký projekt, který by se jmenoval Lídři. A bylo by to celý o tom, že bych jenom ty hlavy těch politiků dosazovala na úplně jiný profesor. Tak jsem si představovala, že Hamáček třeba někde oře na traktoru, jo? Nebo Markéta Pekarová Adamová dělá realitní makléřku, jo? Petr Fiala, jo? A dělá tak, no, nebo dělá řidiče Uberu, no, nebo něco, jo? Že on jezdil s tím autem, bylo, a vypadalo to, že je jenom řidič, ne že je předseda té strany. A vlastně mi pak došlo, když jsem si dělal takový jako soukromý umělecký projekt ve své hlavě, že jediný dvě zapamatovatelné figury momentálně v té politice jsou Ivan Bartoš, což jakoby bez pochyby krom jiného souvisí s jeho jako vizuální image. Ale ne. Samozřejmě ne, on je velmi charismatický podle mě lídr. Jo, on je dobře zvolený lídr Pirátů, velká část jeho jako úspěchu té strany souvisí nutně s ním. Jasně. Nikdo jiný v té straně nemá takový charisma. Olga Richterová má takovou důvěryhodnost. Jo. To je zase další. No a pak je to ten Babiš, jo. A u těch levicových stran nepochybuju o tom, že Jana Maláčová má své fanoušky. O, ne, ale to fakt myslím úplně vážně nepochybuju, jo. Jako stoprocentně nepochybuju o tom, že má pan Petříček. No. Ale jako jinak, jo. Jinak jako Jan Hamáček je totálně zaměnitelný člověk v té politice, jako i vizáží, i projevem. Takový dolínek dva. Jako znáte knížku Ohňostroj marnosti? Skvělá knížka, v které jako je definice, že z výtahu vystoupil chlap, který vypadal tak, že vyskočil ve 40 letech z břicha své matky jako partner právnické firmy na Manhattanu. Jo. Tak jako Jan Hamáček, když vlastně jako vypadá jako člověk, který se najedl, jako a Michal Hašek byl to samý. Teda, jo. 40-letý předseda poslaneckého klubu. Tam taky jako ty ambice sahaly. My si uvíme, že jsou podobně staří s Ivanem Bartošem. No, je dost zásadní pro mě vždycky stotožnění se jako s tou realitou. No. No, jako tam my jsme to jméno řekli, nebo řekla ho první Apolena, jako je to, ten jako Josef Středula je jako nejzapamatovatelnější postava týhletý, jakoby v uvozovkách tradiční, jestli rozumíte, co chci říct. Levice, akorát nevím, jestli se mu do té politiky někdy bude chtít, aby jakou formou, jo? Jestli půjde přes prezidentskou volbu, nebo on jako v té stranické politice je to fakt těžký, je to drahý strašně, že by do toho musel někdo chtít investovat a tak. Takže jako nemyslím si, že jsou tam ti lídři. A taky je otázka, jestli my chceme dál pěstovat tenhle typ té politiky. Jo? Jakože vlastně já jsem třeba faninka toho, že bychom se právě od toho lídrovského vedení, který ten Babiš až skarikoval, jo? Jako člověk, který osobně se musí jet podívat na to, že jsou v hypermarketech ve skladech jídlo a tím nám dokazuje svou kompetenci. Jo? Viděl jsem to na vlastní oči, máme jídlo, jo? Tak to je jakoby jeho úvaha, nebo byl jsem se podívat v polní nemocnici, bude fungovat. Jo? Jakoby... Tohle bych chápal, to, že byl v polní nemocnici, bych chápal. Mě vždycky jako přišlo, když přijel někam a slíbil jako obchvat bez
nemocnice, nebo přechod tam novej. To je jako, to je, to, že jako polní nemocnice, to bych i ocenil, že tam vlastně byl, i když to podání bylo tradičně nesnesitelné s tou hudbou. Dobře, dobře. Ale jakože vlastně, že bych si říkal, jako neměli bychom od toho trochu upustit, jako nespůsobuje nám to, jako ta personifikace toho Babiše, kdy on říká stát jsem já. Stát jsem já a vlastně jako podle toho se chová, tady někoho vyhodím, tady někoho dosadím, tady to vymyslím, tady někoho seřvu a někoho pochválím. Jestli to není přežitý model, jo, já mám za to, že trochu zřejmě, jo. Ne, já myslím, že ne, protože zřejmě ty lidi jakoby to chtějí, proto taky i vy říkáte, že ten Bartoš je jakoby silná prezna, protože sama podvědomě toužíte po silným lídrovi politicky, jo, jako, protože, nebo takhle. Já si myslím, že jsou lidi důležitý v politice, no. Ale nemyslím si, že způsob jakoby řízení státu, který je čistě takhle personifikovaný, jakoby má smysl, myslím, že to musíme překonat. Tak tohle jako to, co teďka zažíváme, jako úplně ujetý, jo, nesmysl někdy premiér dělá věci, které by měl dělat a které by neměl dělat, jo, v zásadě vůbec, a věci, na které by se měl soustředit, tak jako mu utíká. To je pravda. S tím souvisí otázka, myslíte si, že se současnou krizí můžeme, jak i v minulosti bylo, že pak se vždycky etablovaly levicovější strany, že to můžeme teď pozorovat znovu? Nebo no tady se po minulý krizi, která teda byla v Česku mimořádně dlouhá, delší než jinde, tak se tady etablovalo ANO, jo. A ještě jak tady správně zaznělo, tak ze začátku bylo hlasy zprava, jo. Takže já bych si tím teda tak jako jistý nebyl, navíc bych asi pak potřeboval víc tu definici té levice, no. No já se spíš bojím, že jakoby po téhle krizi, nebo že vlastně se ukázalo, jako nakolik ten stát jako je regulární v tom rozkladu, jo. Jakože já když prostě čtu, nebo i jakoby jedu do nějakého regionu v téhle situaci a vidím tam jako tu realitu, jo, jako zda jako nebavíme vůbec o nějakých jako středních chudých, kdy prostě, jo, najednou vlastně my se můžeme probudit do strašně jako brutální sociální reality, kterou já jakoby nikomu nepřeju a nepřeju to ty demokratické společnosti, protože udržovat jakoby jakýsi taký sociální smír je hrozně důležitý, jo. A nevidím tady prostě sílu. Nebo takhle, nevidím ji na té celostátní politice. Jsem přesvědčená o tom, že na těch lokálních úrovních, a to je potom ta otázka, jako, jo, jako vy máte v Ústí nad Labem romského kandidáta Karla Kariku, který prostě dělá to, že vaří každý týden, prostě, jo, dělá potravinovou banku pro chudý, objíždí prostě ubytovny, vozí tam v oblečení. Je to tam úspěšný politik. Jo? Vrací nějakou důvěru v tu politiku jako nějaký akt, jako konání pro lidi znovu do hry. Mluvila jsem o té Adéle Šipové, úspěšná senátorka, která se tam namazala na chleba Petra Bendla, jo, to nejsou, jako, nebo vyhodila v prvním kole Jiřího Dinsbíra, jo, jako, to nejsou lidi, jako by to, jo, 40-letá žena, jo, matka 5 dětí, jak se říká. Takže to jsou, to vlastně tam na těch lokálních úrovních 100% budou ještě i lidi, o kterých my třeba ani nevíme, jo, jako, že v té politice fungují dobře, můžou to, konec konců úspěch stanu, kdy ty stany taky rozkročeny, jo, někde mezi jako liberální levici a liberální pravici, tak tam taky vlastně určitě budou nějací aktéři. Je otázka, jak se to bude vyvíjet na té celostátní politice. A těm musel teda mimochodem pomoct do Hejka, že jo, jako Karel Schwarzenberg, jo, jako věčná zásluha Karla Schwarzenberga na vzestupu stanu, protože do té doby jako nikdo neměl šanci znát, jo. A samozřejmě a Miroslav Kalousek to vymyslel, jako tohleto. Ondřej se ještě ptá, jestli si myslíte, že dokáží zklamané voliči ČSSD oslovit Piráti? Část, ale nemyslím si, že velkou. Jo. Myslím, že to, tohle je taky dost už pak otázka kulturní a myslím si, že jako část voličů ČSSD, a nemyslím si, že je moc velká, jako už tam zamířila přirozeně. Nebo taková ta městská, nebo jak to říct, liberálnější, nevím. Já si to myslím asi stejně, je tam nějaká jako technokratizace té politiky, pan Šidlo vlastně spodobňoval je jako s ANO, tam jsou podobné momenty určitě, i tady v tom jakoby technokratickém typu toho vládnutí, my máme ty odborníky, jo, jedeme to přes ty data nějak, hledáme ty řešení, ono to někde jako funguje, někde to nefunguje vůbec a někde to ani nedělají a jenom říkají, že to dělají třeba v Brně, jo, Piráti. Ale myslím si, že pokud Piráti mají začít fungovat víc jako strana, tak jako je tam ten autonomní moment jakoby nějak sympatický, ale pokud se nezačnou pak vypořádávat s některýma extrémníma úletama těch svých jako lokálních buněk, tak je to může začít jako v dlouhodobém měřítku poškozovat, jo, protože konec konců nechcete dát v celostátní politice hlas někomu, kdo vám na té lokální, takhle jako končí potom ty velké strany, jo, jako
I ta ČSSD jako odliv těch voličů byl způsobený i tím, že se v těch krajích chovala naprosto kmotrovsky. Jo. Tohle to dělala, to byl prostě osud ODSky a pokud ti Piráti ho nechtějí zopakovat v bledě modrým, tak by měli začít trošku tu stranickou disciplínu asi řešit víc než na pirátském fóru online. No. Který by nemělo být online, pokud možno si myslím. Já si myslím, že by neměl být viditelný nikdy, to bylo aspoň některé věci. Mimochodem tam je zajímavý, že mu nech je pořád z tady bavíme politický stáně a jich je tisíc. Jo, jako byl celý slavný koalici se Stanem, která tady může přerovnat jako celou politiku v Česku, hlasuje tisíc lidí. Jo, to je a bylo zábavné. Jich před těma, když vstupovali do těch voleb, tak jich bylo 500. No. Je to strana, která má největší nárůst voličský základny, ale je to, když se mluvíme o konceptu levice, jim úderka nebo hnutí, tak Piráti ukazují, že to jde s úderkou. A myslíte si, že se SPD přivlastnila nějaká levicová témata? Ano, no, nevím, jestli, no jasně, no, témata je. Exekuce, deprivatizace vody, jo, to zvláštní téma, je-li to jenom vody, jo, to je. Ano, a některý voliče jako ukázkově Foldina, samozřejmě. No. Možná takovou už finální otázku. Co si myslíte, že ze situace ve střední Evropě můžeme nyní predikovat o vývoji české levice? Co byste tak chtěli, ty, jako, čím byste chtěli ty diváky zanechat? No, tak já si myslím, že jako o vývoji, že, tak myslím si, že se minimálně ukazuje, že opravdu jako v tom kulturním valu vlastně my reprezentujeme tu Vyšegrádskou čtyřku, já tomu říkám politika jako otevřeného přiznaného sobectví, což je jako vtipný, to bylo, že nepřijmeme žádného uprchlíka, když nám tady začali pomáhat s tou koronakrizí, tak Andrej Babiš chválil Evropskou unii za to, jak je solidární. A teď nám zaplatí ten výpadek teďka, za ty daně, to je fantastické. Prostě, a teď, no, takže vlastně v tom jako by to reprezentujeme stejně, pak jsou nějaké jako lokální rozdíly, třeba to, že jako Orbán, který ho jako mimochodem Babiš s ním udržuje velmi dobré vztahy a opakovaně mluvil o tom, že ho jako politickému imponuje, přišel s tím konceptem neliberální demokracie, což je jako by minimálně hodně zajímavý. V Polsku prostě budou teďka jakoby válčit tady s tou jejich utužující se klerofašistickou partou, to taky vůbec, Slovensko to je, to taky bude, tam je ten kulturní rozpor mezi tím prezidentským úřadem a tím, co reprezentuje ta klasická politika obří. Ale vlastně sdílíme hodně podobné osudy, no, jakoby v tom Polsku ta levice taky vůbec neexistuje. Jako to vysál ten PiS na těch svých jakoby populisticko-konzervativních postojích, jo. A tam teďka ta strana levice fakt po x letech se dostala do parlamentu, jo. A má kolik? Prostě 5 poslanců, jo. Úplně jako, tam neexistuje vlastně, jako tam roky neexistuje levicová strana, jo, v parlamentu. Takže vlastně my sdílíme ten osud a je otázka, jako kudy se vydat ven a kde hledat tu inspiraci. Ale nemyslím si, že ta inspirace je prostě třeba jenom na tom západě. Jako je to taky nutný promysl z hlediska té naší jakoby postkomunistické identity, co jsou jako věci, které tady se, jakoby je důležité komunikovat a proč. No, já nevím, no. Já si myslím, že bude hodně důležitý, komu vlastně uvěří lidi, na který ještě naplno dopadne taky, za kterou teď prožíváme. Jako, jestli to, jako, což je veliká otázka. A plus to teda, jak, no, jestli přežije ta značka, která zatím ty voliče aspoň částečně reprezentovala a jestli prostě to, co pro ty lidi bylo zárukou úspěchu a vítězství, ať už to znamená cokoliv, jako přežije, anebo jestli se to odsune do opozice, protože v tu chvíli tam jako začne být velký prázdno a něco se z toho pravděpodobně vznikne. Co to bude, teda musím říct, že dneska nevím, protože na to je moje představivost po tom všem, co jsem viděl s českou levicí, velmi malá. Jo, ale něco tam být musí, protože ty lidi fakt musí jako najít někoho, kdo je bude reprezentovat a on se někdo nabídne. No. Já jsem možná jenom chtěla říct, že vlastně to je strašně důležité, co tady teďka zaznělo. Já jsem moc, že jsem jednou můj polský kamarád smál, že říkal, jo, jakoby v té postkomunistické Evropě se vždycky říká jako efekt něco, jo, takže byl efekt Orbán, efekt Kaczyński, a on říkal, vy máte efekt Babiš a buďte jako rádi, jo, prostě vy ještě jako buďte rádi, že se tam nenastal ten odklon těch naštvaných voličů k něčemu jako tisíckrát příšernějšímu, co tady zažíváme my, jo, jako tam i ti liberálové v tom Maďarsku nebo v tom Polsku čelí takovýmu jako útlaku, že to je prostě, jo, tak, a tam bude taky jako důležitý, já třeba poslední kroky Andreje Babiše ohledně toho zrušení superhrubý mzdy, který mi nedává žádný smysl, rozhádal si hrad, jo, tam to je prostě spoustu tý, trošku čtu jako jeho snahu hledat si novýho koaličního partnera po tom, co vysal to ČSSD a zkusit to na tu ODSku a zkusit to vlastně zase jinak. Jo. Jak to dopadne, nikdo nevíme, ale jako ty voliči, kteří budou zklamaní i tím Babišem, jako někam budou chtít jít. A osobně bych byla nerada, kdyby skončili u Trikolory a SPD. Tak děkuji moc za rozhovor. Ještě možná poslední mladopolitická otázka na závěr. Co právě čtete?
Já čtu knihu Epidemie, teďka zrovna jsem si čet v tramvaji, když jsem se měl doporučuje, je to stojující. Pandemie, ne? Epidemie, pamětně. Pandemie, Michala Kubala a Vojty Gebiše, tak. No, já jsem, já teďka čtu časopisy Vlasta od roku 47 dál, protože připravuji takový jakoby projekt jeden, tak jsem to musím načít, takže teďka ležím v takový úplně hluboký minulosti zajímavý. To je inspirativní. Tak děkuji moc za rozhovor, děkuji za přiznání, děkuji knihovně Václava Havla za možnost pořádání a budeme se s našimi diváky těšit v další debaty. Děkujem. Díky, naschle. Tak teď si... Teď jsem